Takže máme tady po zápase s Motorletem trenéra soupeře. Dotaz samozřejmě zní na hodnocení utkání. Je to porážka 0-5, co k tomu? Co k tomu se nedá nic říct, no, nesplnili jsme vůbec nic. Přistoupili jsme k tomu tak, jak jsme k tomu přistoupili, taky v opolčase jsme měli 4 střídání. A co k tomu říct? Jsem nespokojen jak s přístupem, tak s předvedenou hrou. A ten výsledek pro Kopaninu je zasloužený. Mohlo to být nějaké uspokojení třeba z zápasu minulého, kdy jste vysoko vyhráli? Nevím, jestli uspokojení, ale je to všechno o přístupu. Tak jak k tomu přístupu, tak hraju. Jo, a dneska ten přístup byl hodně špatný. Nějaký vliv třeba, že mužstvo hraje až zítra, tudíž třeba ten tým nebyl doplněn, posílen, nebo Doplněn byl. Sestava byla standardní, ale bohužel zklamala. Zklamala po všech stránkách. Utkalo se trošku, řeknu bych, možná zkušenost na straně Kopaniny s mládím z Motorletu. Byl tam ten rozdíl třeba tomhletom? Byl tam vidět tenhle ten rozdíl, ale nemůžu to na to svádět, protože fotbal se hraje s balonem a hraje se o 22 lidech. A kdo tomu dá větší srdíčko, tak ten vyhrává. A to tady nebylo, bohužel. Čím to je, že většinou Motorlet na Kopanině prohrává, naopak se tomu soupeři to vrátí v domácím prostředí. Zaklínadlo posledních sezon. Asi hlava, co k tomu říct? Hlava a toho odhodlání chybělo, no, jak říkám. Jak si Motorlet povede v této sezóně, jako, jak si to od toho začátku odvíjí, jak to vypadá? No, hrajeme o záchranu, řeknu to otevřeně tak, jak to je. Máme mladý hráče a chceme je připravit do toho velkého fotbalu. A ta cesta bude strašně plná, no. Nicméně Ačka těm úspěšný, to se určitě bude podílet na takovém možná klidu v tom klubu. No, Ačko, všechno to začíná u Ačka, pak to spěje dál, no. Tak jak hraje Ačko, tak hraje Bčko. Držíme palce do dalších sezon. Děkujeme za body teda. No, není záč. A držíme palce do dalších zápasů a brzy navidíme fotbal někde. Děkuju.